Žvíkačka v láhvi od limonády? Jak neobvykle. Škoda, že je ta porce tak malá. A já měla větší štěstí. Jsem spokojená, nemůžu se dočkat, až to ochutnám. Tyjo, to jestli není pravda. Jen se podívejte na Bettinu porci. Souhlasím, jsi s tou úplně v šoku. Tenhle začátek se mi fakt líbí. Kéž by byla na tvým místě. A tebe, Mary, je mi opravdu líto. Jasně, že jsem sněla o větší porci. Ale tohle taky vypadá docela pěkně. Ty, jak se to hezky táhne, to se mi líbí. Chci víc a víc. Tahle žvíka je tak měkká, že s ní se neudělám bubliny. No, láhev je prázdná. Zrovna jsem se dostala do té chuti. Dobrá, tak vyližu tu lahvičku. Hlavně je to dělat důkladně a nikam nespěchat. No, tak je to mnohem lepší. Teď tu láhev můžu vyhodit. Fú, proč jsi musela strkat do pusy? Je špinavá. Kvůli takovým bublinám. No teď ty, Jess. Máš pravdu, Betty. Nějak jsem se tu zaseděla. Koukejte, jakhle grašně ta žvíkačka vykukuje z lahvičky. Páni, to je bohatá chuť, to jsem nečekala. Zkusím nafouknout bublinu. Je to opravdu snadné, Mary. Měla jsi pravdu. Chci ještě. Chci nafouknout co největší bublinu. Hezky to rozžvíkám a zkusím to znovu. A tohle už můžu vyhodit. Podívejte se, funguje to. To je obrovská bublina. Jej, nic nevidím. Kdo zasnul světlo? Nebo to mi ta žvíkačka brání ve výhledu? Ty jsi tak vtipná, Jess. Podle mě to není vůbec vtipný. Jak to mám všechno sundat? A povedlo se. No nechte toho. Teď to zkus ty, Betty. Jo, máš pravdu. Budu se muset zasnažit, abych vytlačila tu žvíkačku. Nejde to. No dobrý, zkusím tu lahev položit na bok a posadně to zmáčknu. Ty jo, funguje to, koukejte. Z lahve už teče žvíka. Už jen poslední zmáčknutí. A co jestli láhvi udělat masáž? Betty, vydechni, měla by se uklidnit. Teď už jsem úplně klidná, protože jsem to zvládla. Podívejte se na tu nádheru. Ta se takhle hodně táhne. Je čas jí dát do pusy. Chutná božsky. Doufám, že tahle várka mi vydrží dlouho. Nechci přestávat. Očekáváme obrovskou bublinu. Jdi do toho, Betty. No, koukejte. Jak se vám líbí? Myslím, že to bylo skvělý. O, co to sakra je? Nemůžu být rukama. Jsou přilepené ke stolu. Porazila se mě v nešikovnosti, gratuluju. Jestli ti to nevadí, ochutnám tvoji žvejku. Jo, já chci taky. A co ještě tohle? Vypadá to jako malý nafukovací balónek. Nikdy jsem neviděla takové malé balónky. Páni, nemůžu věřit svým očím. Rozhodně je to balónek a mně se líbí. Jess, co to má být? Obrovský balón. Co toho můžu vzít do rukou? To je nádhera. Je to vůbec možný? Z pohledu na takovou velkou porci je mi špatně. Radši se vyprostědám s tou svojí. Páni, byl v tom čokoládový bonbon. Dívejte a závejte, že takový nemáte. Prostě se rozplývá v puse. Mimochodem, ta náplň je taky skvělá. A co máte vy? Myslím, že na čase to zjistit. Jess, já budu další. Vidíš, říkala jsem to. Ani jsme se nemuseli dohadovat. Zajímalo by mě, co v tom je. Musím si vzít jehlu a zjistit to. Jsem si jistá, že já dostanu něco dobrýho. Fú, co to sakra je? Mám celý špinavý obličej. Ach ne, chápu, v tom balonku byla mouka. Tohle překvapení se mi nelíbí. To je ale škoda. Vůbec to nebrá jako něco dobrýho. Betty, můžu s tím na chvilku mluvit? Co chceš, Mary? Jen naznačit, že jsi zašpinila i mě. Chápu, neboj, hned to napravím. No, to už je mnohem lepší. Mimochodem, tahle věcička se mi taky bude hodit. No jo, a vlastně bychom si měli umít. O něco později. Teď je neosadit Jess. Wow, v mém balónu je něco skvělýho. Cítím to. A teď to uvidíte i vy. Jdeme na to. Páni, tolik bonbónů. Viděla jsem to, že budu mít štěstí. Vrhneme se na ně, Mary. Mňam. Je super, že ty bonbony doletěly i k nám.
Co si myslíte, že děláte? To je moje jídlo. No nic, vezmu se velký brčko a hnedka to všechno sním. To je ono, jsem v tom dobrá. Hlavně, aby se kamuši se nedostalo. Hej, co děláš, Jess? To není fér. Je to moc fér, je to moje jídlo. No dobrá tady, lakomče. Mňam, mňam. Ale ne, to se mi zdá, nebo co? Ne, bohužel ta paprika je opravdová. Aspoň ta tvoje není tak velká. A ta moje mě přivádí k šílenství. Podívejte se sem. V porovnání se mnou máte všichni štěstí. Tohle nikdy nebudu moc sníst. Začněte vy. Jo, odmítám. Dobrá, aspoň vám budu příkladem. Naštěstí ta paprika není tak velká. Můžu jí sníst na jedno sousto. A ne, pane bože, to je tak pálivá. Ukázalo se, že tohle je dost, abyste to pocítili. Fuh, to je mnohem lepší. Vždycky je třeba mít podocelet pro takové situace. No, já se teďka ještě víc bojím. Drž se, Betty, to dáš, neboj. Dobrá, pokusím se. I když uznám, že to nebude snadný. Zkusím to sníst co nejrychleji. Nemá cenu to protahovat. Zatím to není tak špatný. Nechci tě děsit, ale děti pára suší. Začíná to. Asi jsem dělal kopené závěry. Musím se okamžitě napít studené vody. Funguje to, zlepšuje se to. Děkuji moc, Jess. Vypadá to, že zbývá jenom jedna z nás. Popřejme mi hodně štěstí. Jdi na to, kdyby něco, tak voda je v pohotovosti. Upřímně, to mě moc neuklidňuje. Ale nejsem zvyklá se zdávat. Musím to sníst co nejdřív a zapomenout na to jako na zlý sen. Zatím všechno jde podle plánu. Vůbec mi to nepálí. Doufám, že taky zůstane. Ale ne, myslím, že to začíná. Obličej už mám v plamenech. Myslím, že za chvíli se zapálím. Pomoc! Potřebuju pomoc! Miluji hrátky s vodou, je to taková zábava. Holky, slyšíte mě? Dejte mi vodu rychle. Nemůžu dýchat. Už je pozdě. Uj, co je to za hukot? Asi jsme se tou vodou nechali nějak unést. Musíme hnedka uhasit. Konečně. Už jsem se myslel, že to nikdy nedočkám. Co vám trvalo tak dlouho? No, to už je teďka jedno. Hlavně jsem se zpamatovala. To je ale neobvyklý dortíček. Myslím, že je moc roztomilý. Stejně jako můj oblíbený Huggy Wuggy. To je rozměr. Celý dort. Úžasný. Tak tomuhle říkám dort. A vy máte jenom ubohé malé drobky. To je neuvěřitelný. Nemůžu věřit, že mám takový štěstí. Všichni stůjte, jako vždy začínám já, protože mám tu nejmenší porcičku. Víte, mě to ani trochu nevadí. Vypadá to opravdu nádherně a krásně to voní. Pohání to a sladoučký krém. Je vynikající. A ten piškot je taky jemný, dokonalá kombinace. Musím si všechno do posledního drobečku. Prosím, pospej se, Jess. Už teď se mi spíhají sleny. Nech mě být, Betty. Dobrá, už to mám, dojedla jsem. Konečně. Tvůj modrý jazyk nám ten dortík bude ještě hodně dlouho připomínat. Mary, teď ty. Já si na to asi vezmu vidličku a nůž. Minutku. Takže to znamená, že musím rozseknout svýho Huggyho? Ale já nemůžu, že je tak krásný. Ale já vím, co mám dělat. Myslím, že začnu malém. Jen ochutnám trochu krému. Je skvělý. Jess měla 100% pravdu. Budu v tom pokračovat. Prostě budu lízet krém na bocích. Obávám se, že tohle bude nadlouho. Proč to prostě nesníš celý? Mary, slyšíš mě? Už mě nebaví čekat. Prosím, pospěš si. Promiň, ale musela jsem to udělat. Musela jsem to prostě nějak urychlit. Něco se mi přelepilo na oči. A to jsou oči mého Huggyho. Ale ne. Dort je zničený. No nic. Tyjo, to je tak vynikající. Měla jsem ho celý ochutnat už dávno. Proč jsem tak dlouho čekala? No vidíš, nepomohla jsem ti zbytečně. Konečně jsem na řadě já. Tak dlouho jsem na to čekala. Chci si na něj dát svíčku. Udělá to slavnostní atmosféru. Podívejte se na tu krásu. Musím si něco psát. Cítím se jako oslavenkyně. Hurá, gratulujeme, Betty. Děkuju. Jsem tak ráda, že jsme tu všichni. A,
mám, ale bych zapomněla. Musím vám dát taky svůj dort. Tady máte. Pro každého z vás velký kus. Pro kámoše mi není líto ničeho. Ale pro sebe si tak ráda nechám. Ach jo, jestli takhle půjde dál, svůj dort neochutnám. A já jsem se na ně tak těšila. Ale ne. To, čeho jsem se obávala, se stalo. Zůstaly tu jen drobky. No, nebudu smutná. Budu si muset stačit s tím, co mám. To je skvělý. Jak jsem to mohla všechno rozdat? To bylo ode mě hodně hloupý. Tohle je ten nejlepší dort, jaký jsem kdy ochutnala. Škoda, že to skončilo tak rychle. Ještě není konec, máme pro tebe dárek. Moc děkuju, holky, jsou tak milé. Co tam je? Páni, to je Huggy Wuggy. Wow. Není to dort, takže se můžu nechat na památku. Já jsem tak ráda, holky. Taková malá fanta. Och jo. Je velká jako můj prst. A já mám obrovskou fantu. Hurá. Radši se podívejte, co mám já. Já jsem tak rád, juchu. Proč má tak takový štěstí? No dobrá. Zatímco se raduje, já se zaměstnám svojí fantou. O, teče z ní želé. Hustý. Nemůžu se dočkat, až to ochutnám. To je taková mňamka. Oj. Ups. Asi jsem to omylem spolkla. Ty jsi ty další kulka, Moni. Všechno se to vypila. Teď se nesedí já. Miluju fantu. Je tak dobrá. O, na dně ještě trochu zbylo. Musím to vypít všechno do poslední kapky. Oj, myslím, že mi tam zasekl jazyk. Ach ne. Zaku, Zaku, pomož mi prosím. No dobrá, dej mi tu láhev. Tahám a... O, hej, co se tu válíš? Au, co to děláš, Zaku, to bolí. Promiň, Wendy, já nechtěl. Radši se věnuj své fantě, Zaku. To moc rád. Kde začít? Zkusím tu láhev takhle zmáčknout. Zdá se, že to nepůjde. Chudák Zak. A fanta je tak blízko. Smějte se, chcete. Tak stop. Mám nápad. Vezmu láhev a nakloním jí. Tak a je to. Páni, žele už teče. Dokud to Zak nevidí, dám si trochu té mňamky. Ještě trochu. Jo, jedna silná rána, už to bude. Mňam. Co to bylo? Skvělý, mám to. Oj, Wendy. Omlouvám se, to jsem nechtěl. No dobrá, teď je čas na baštu. To je dobrý, chceš ochutnat? Já jsem celá tu oranžového slizu. Jo, to teda předvedli show. Zmrzne Baskin Robbins. A proč je tak malo? Melou zmrzlinu. A jahodovou. Oj, co to má Monika? To je můj bylíček zmrzliny. Brr, to je zima. Ty máš teda ziv, Moniko. A teď si Wendy sně svoji mini zmrzlinku. Vy jste tak zlí. Dobrá, tady začnu jíst. Je moc dobrá. No, proč to už jít, si už nemůžu nic nabrat? Co dělat? A, mám nápad. Obrátím jí vzhůru nohama. Geniální. To je ale bohatá chuť. Je prostě vynikající. Jak chutně jí. Ach ne, už došla. Tak rychle. Na co se dá dělat, Wendy? A teď se mnou sedí já. Vezmu si lžičku a... Oj, zasekla se. Opa! Všechnu zmrzlinu jsem vydal najednou. Pustím se do ochutnávání. Je výborná. Já chceš si trochu ochutnat. Mám nápad. To je divný. Jakoby se mi někdo schoval za zády. Nechápu.
tak to je to, co mi krade zmrzlinu. Mám tě, Wendy. Já jsem chtěla ochutnat zmrzlinu. Au, to bolí. No a je to. Neotravuj mě. Chci si užít svoji zmrzlinu. A já se budu jen dívat. A je to, hotovo. No tak, Monej, začni. Hurá, konečně. Co je to za menožičku? No dobrá, hlavní je, že moje zmrzlina je obrovská. A je tak lahodná. Zajímal by mě, jak rychle jí to omrzí. Oj, mám trochu problém. A je to taková zima. Zkusím ten balík vlízet zevnitř. Co to dělá? Myslím, že bychom jí měli pomoci. No tak. Díky, Zaku. Skoro jsem úplně zamrzla. Oj, zdá se, že se Monika proměnila v novou sochu. Wow, to je krása. A proč je můj kůň tak malý? Ten je ale pěkný. Prostě fešák. No dobrá, není co dělat. Já začnu. Nasadím si pásku na oči a... jdeme na to. Zaku, nejsou to moc dobrý. Hej, co se děje? Ta palička je tak malá. S ní se do něj prostě nemůžu trefit. Prostě ho vezmu a toho koně utrhnu. Jo, tak. A jsou v něm? Moje oblíbené Skittles. Miluju je. Proč se mi tak díváte, jo? No tak, Moniko, jsi na řadě. To jsem moc ráda. Kdy mám pásku na oči? Nasadím si. Nejdřív se musím nachystat. Co to dělá? Jeden přesný a jistý úder. Jo! Au, to bolí. Tak a dost, drž se, kobylo. Tak a je to. To máš. To máš za to. No, povedlo se? Hurá, a tady je odměna. Bonbonky. Miluju je. Úžasný, výborně, Moniko. Vysypu to až do konce. Jojo. Ty jsou tak výborný. Jsem spokojená. Je, tvoje zuby, Moni, jsou jako duha. Hustý. No, Wendy, zůstala jsem ty. Zprva pásku. Tak, tak, jsem ready. Teď. Aj. To je ono, to je ono, jo. Mám to. Páni, je to celá hromada bonbonů. To byl můj sen. Já bych se ní mohla koupat. Hej, Wendy, musíme si vážně promluvit. Páni, to je Skittlesek. Jojo, je jich dost pro všechny. To byla super výzva. Proč mám tak málo kousků? A já mám obrovský kýbl. Obrovský? Tak se podívej na ten můj belík. Tak tomu říkám sváče. Můžu aspoň pro ní začít? Proč ne? Hurá, zrovna jsem dostala docela hlad. A holky, znáte rychlý způsob, jak se zbavit kostí v tom stehínku? Koukejte, stačí pěkně zmáčknout, vytáhnout kost a pak to stejně rychle sníst. Tyjo, to je super nápad. Jo, ale škoda, že jsem to mohla ukázat jenom na jedné noze. Ty no, i bez tvého nápadu je dost pohodlné jíst ty stehínka. Hlavní je mít chuť k jídlu. Bez ní je to všechno k ničemu. Kdyby si kam udělal svůj obličej. Něco se ti nelíbí? Jsem hodně umazaná? To je v poho, utři si tvojí sukní. Ach tak. Tak to tě čeká, maska na vlasy ze strouhanky a oleje. Ty no, to je ono, to je to, co si zaslouží. Tu máš. Jak se ti to líbí? To stačí, už se mi točí hlava. Konečně se taky můžu pochutnat na svém oblíbeném kuřeti. Mám ho tolik.
ale něco mi říká, že nebudu moc přestat. Je prostě až moc lahodné. Jo, to je lahoda. A kromě toho je muž jíst i ze šavlí. Dobrý, co? To je pradávný způsob. Asi jsem se přejedla. Chuť obyčejného kuřete mi začíná trochu nudit. Takže je čas udělat to speciálním. Čokoládový sirup mi v tom pomůže. Holky, kdybyste viděli, jak lahodná je kombinace čokolády a kuřete. Je to prostě neskutečně lahodné. A taky je to dost kalorické. Molly, a jak by ti chutnalo kuře s pálivou omáčkou, hm? Ještě si dám. Ale ne, proč je tak pálivé? Překvátko. Ups. Proč jste to udělali? Podívejte se na mě, vypadám hrozně. To teda jo, vypadáš hrozně, ale je to tak vtipný. Jsem tak ráda, že mám takovou maličkou rybičku. Je dokonce dostomila. Nemůžu nejsouhlasit. Souhlasit. Ta moje už je mnohem větší. Viděli jste vůbec tu mega rybu, co mám já? Já ji rozhodně jíst nebudu. Molly, ty máš nejčí štěstí. Mám skvělý nápad. Mám tu schovanou malou kuchyňku. Teď se mi bude hodit. Kuchyňku? Na co? Protože rybička se musí umýt pod malým kohoutkem. Pak musím náhodně rozehřát malou pánvičku a nalít do ní olej. No, a teďka už můžu tu rybičku osmažit. Páni. Jo, to je to, co znamená mikrokuchtění. Malé rybičky se musí jíst náležitými pomocníky. Vidličkou a nožíkem. Ani se s nimi neušpiním ruce. I když tak malé náčiní dost těžké používat. Stejně budu muset použít ruce. Nemám ráda ryby, ale povedlo se mi jich smažit. Je výborná. Výborná. A jak bych ji mohla usmažit já? Jasně, vždyť je to sluníčko. A já tu mám lupy všech velikostí. Tentokrát se vezmu tuhle obrovskou. Tak to je opravdu originální způsob smažení ryb. Originální a dost dobrý. Teď voní úžasně. A chutná opravdu výborně. Mary, teď ty, ochutnej si rybku. Jakou rybku, prosím tě? To je pořádná ryba. Ale i taková ryba se dá usmažit. A nemůžu na ní najít vhodnou pánev. Co dělat? Jasně. Vždycky sebou nosím vektorský oblek. A tady je defibrilátor. Náboj. Rána. Nefunguje to. Ještě jednou. Co se to děje? Všichni tady zhoříme. Nebojte se. Právě jsem si udělala výbornou rybu. A jinak se si vychutnat její dokonalou chuť. Nikdy jsem si nemyslela, že to povím, ale dokonce mi závidím. Jo, taky. Hele, kša. Ani nečekejte, že sami podělím. Je to moje rybka. Jsi hladová. Fuj, nesnáším slepičí vejce. A já ho mám tak velký. A viděli jste moje? Holky, já začnu. Já to vajíčko celé s ním najednou. Takhle to nepůjde. Musíš ho rozkousat. Nebo já ti s tím pomůžu. To je hnus, fuj. Nic horší by se mnoho nechutnala. Holky, čeká sluční můra. Já to zvládnu. Jsem připravena na to nejhorší. Ale nejnosíš to vejce, musím rozbít. Tu máš. Au, to bolí. No to nevadí. Myslíte si, že to ubohou vejce nerozbiju? Mám tu ještě větší kladivo. Oj, neudržím to. Já ho teď. Tu máš. Páni, to vejce je tvrdší, než jsem si myslela. Ale to nevadí, já ho stejně rozbiju. Uvidíte.
Ojoj, stůj, kam jdeš? Hej! Páni, tak lehko se rozbilo o podlahu. Jo, my vidíme, asi je musí sníst. Nemyslela jsem, že moje kamarádky jsou tak zlé. A když musím, tak musím. Fú, a ještě i z podlahy, blé. Udělala jsem to. Hotovo, to by stačilo, teď ty. Doufám, že se mi to vajíčko rozbije o pěst. Tyjo, tam někdo fakt bydlí? Tyjo, to je drak. Holky, sežere nás. Sežere. Podívej se na ně, jak tancuje, to je úžasný. Tyjo, roztomilý dráček. Roztomilý. Teď nás už jen spálí. Tyjo, uletěl. Ahoj, budeš nám chybět. A teda má, co se zaslouží. Tyjo, Happy Meal miluju. Jo, taky, já mám to nejmenší. A já jsem naopak dostala obrovský. Takový jsem ještě nikdy neviděla. Jo, taky ne. No, a já musím otevřít svou malou krabičku. Dobrá, možná je v ní něco velmi cenného. Budu se na to muset vzít pinzetu. Je tu burger a remolky. I když z žele. Dokonce tu mám malou hračku. Je tak roztomilá. Ale bez opě se tu neobejdu. Ty, už vidím, jaké mám štěstí. A bez ní tu porci vůbec nevidím. Mary, dost, neprohlíš si to tak a prostě to sněz. Klidně, myslím, že můj problém s jíst tuhle minisvačinku. Mňam, mňam. Moc dobrý. A teď se budu hrát s tohle kočičkou. Podívejte, můžu si dát na prst. Není to super? Konečně taky zjistím, co v tom hepmílu mám já. Wow, mám tu velké hranolky, popit a hamburger. Přesně to mám ráda. Budu se moc najíst a zároveň se zahrát. Perfektní. Molly, necháš mi se aspoň kousat do toho burgeru. Aspoň trochu. Dej ruce pryč od mého jídla. Ach tak, ty budeš kousat? Uvidíme, jak se proti mě budeš bránit, když vůbec nic neuvidíš. Mňam, to je tak dobrý. Molly, ty jsi tak štědrá, děkuju. Co, jak jsi mohla? Čino se to snědla? Zbyly mi jen drobky. No, ještě, že to mám popit. To mě nikdy nezradí. Já mám taky nějaké dobroty. A ty dobroty jsou fakt obrovské. A taky dárek. Začnu s jídlem, protože mám opravdu hlad. Vymyslela jsem to. Je nejvyšší čas, abych se vzala svůj karate oblek. Můžu bojovat i s boxovacím pytlem. Tu máš. A taky si dám pár hranolek. Vidíte, mám jako meče. To je úžasné. Tyjo, ty no, to jsem měl největší štěstí. Já vím, ale to není všechno. Teď půjde do akce opravdový samurajský meč, který mi nakrájí tenhle mega hamburger. Hej, pozor! Ta zelenina mě shodí ze židle. Nebojte se, všechno je hotové. Popřejte mi dobrou chuť. Dobrou chuť? To vypadá takhle hodně. Můžu se taky vzít, prosím. Ano, můžeš, já nejsem hladová. Díky, to jsem tak ráda. Mňam, mňam. Není zač, ty jsi moje kamarádka, Mary.